Lído, vy jste si mě pozvala na podzimní výsev kořenové zeleniny, ovšem není ten podzim právě tou nepříjemností při tom výsevu? Je to určitě správně na podzim? Sešli jsme se naprosto správně a myslím, že by to měl zkusit každý, kdo má aspoň kousek záhonku, protože právě výsev kořenové zeleniny na podzim je ideální z toho důvodu, že za prvé budeme mrkev i petržel brzy sklízet a za další osivo těchto kořenových zelenin obsahuje takzvané inhibiční látky, které zpomalují klíčení. A většinou se stává, že když na jaře je velké sucho, tak potom se stane, že buď mrkev nevyklíčí, anebo jí to dlouho trvá. Znamená to, že bychom měli mít záhon připravený úplně stejně jako k výsevu na jaře? Ano, přesně tak. Musíme mít důkladně odpleveleno, musíme mít uhrabáno a musí být ten záhon čistý tak, aby v tomto semínko dobře vyklíčilo. Jakým způsobem tedy přistupujeme k tomu samotnému výsevu? Je to velmi jednoduché, jenom musíme mít na paměti, že osivo mrkve je poměrně drobné a je daleko vhodnější provést jeho smíchání s pískem. Písek musí být jemný a dělá se to tak, že na jeden díl mrkve postačí dva díly toho písku, takže smícháme úplně jednoduše, zamícháme si, no a tím máme osivo připravené pro výsev. Jakmile máme vyznačený řádek pomocí provázku, tak potom si vezmeme nějaký předmět, nejlépe motičku, kterou si uděláme řádek, abychom do toho řádku mohli pohodlně vysévat. To osivo se seje poměrně mělce, stačí půl až maximálně 1 cm. A takhle pěkně s tím pískem budeme provádět ten výsev. Navíc je to velmi dobře vidět, takže si pěkně pokryjeme ten řádek. No a pak už přistupujeme jedině k zahrnutí a to už je velmi jednoduché, protože si pěkně to osivo, které jsme vyseli, zahrneme a lehce přitlačíme a tím je celý výsev hotový a můžeme se těšit na jaro. Měli bychom provést ještě nějakou tu první zálivku po tom výsevu a jak je to například s přihnojováním? Vůbec ne, protože ta půda je poměrně vlhká, takže zálivka není potřeba. Co se týká přihnojování, taky ne, protože jedná se tady o velmi rychlé odrůdy karotek. To jsou mrkve s krátkou vegetační dobou a tady bych doporučila například rondo, nantéskou, jitku nebo mignon. Je mrkev tou jedinou kořenovou zeleninou, kterou můžeme na podzim vysívat, nebo můžeme vysejt ještě něco jiného? No samozřejmě ten výsev se týká i kořenové petržele, můžeme vysévat i naťovou petrželku a já z vlastní zkušenosti vysevám i kopr, protože jsem zjistila, že pokud osivo kopru přejde mrazem, tak potom daleko lépe klíčí, než když ho vysevám až na jaře. Vyhlašujeme novou soutěž o cenu, kterou věnovala firma Terezia Company, tradiční český výrobce 100% přírodních doplňků stravy z léčivých hub a rostlin, nejen pro posílení imunity. Soutěžní otázka zní. Hlíva ústřičná je významným přírodním prostředkem pro za A. Odstranění bolesti hlavy a nespavosti, za B. Posílení imunity a úpravu krevního tlaku. Správnou odpověď posílejte ve formě SMS ve tvaru REC mezera A nebo B na telefonní číslo 906 0210 a to do středy 23. listopadu do 12 hodin. 10 diváků, kteří správně odpovědí na soutěžní otázku, získá od společnosti Terezia Company dárkové balení hlívy ústřičné s rakitníkovým olejem se zápěstním tlakoměrem v hodnotě 790 korun. Soutěžní otázku také najdete na www.iprima.cz v sekci pořadu receptář a také na www.telereceptar.cz. Určitě už se vám dostalo taky, zip přestal fungovat. No co s tím vyhodit? Ale paní Elenka Lajdzidu má nápad, jak bychom mohli ty zipy, které už nebudou fungovat, využít. Tak se nám s tím pochlubte. Určitě je vyhazovat nebudeme, ale můžeme si z nich vyrobit tyhle ty brože. A já vám ukážu teda, jak na to. Zip si připravíme tak, že si ho rozepneme a odstraníme z něj ty kovové části, které teď potřebovat nebudeme. A nastříháme si ho na takové pásky. Počítala jsem to tak asi kolem 11 cm na ten jeden lísteček, který potom budeme potřebovat. Takže těch si připravíme zhruba 5 a potom jeden delší, takových 20-25 cm. A teď si budeme připravovat lístečky. Uděláme si to tak, že zase úplně tím nejjednodušším stehovacím stehem si nastehujeme ten proužek. Já jsem tady zvolila ještě vždycky mezi ty stehy korálky, protože když to potom máme nastehované a stáhneme to,
tak aby nám tam nebyla vidět ta niť, tak ty korálky nám ty mezírky pěkně vyplní. Takže úplně jednoduše stáhneme a tady vlastně na konci si to pěkně přistehujeme, aby nám to drželo pohromadě. Takže stačí úplně jednoduše. A to ještě kytička hotová zdaleka není. Ne. Takových lístečků si připravíme dohromady 5 a vystřihneme si z plsti kolečko, na které je budeme postupně přišívat. Takže já už to tady mám zase připraveno. Takže úplně zase přistehujeme dohromady, jak jsem řekla, jich bude 5. A teď máme vlastně tu důležitou součást a to je ten střed té kytičky z toho delšího pásku. Takže zase nastehujeme a stáhneme. A když to stahujeme, tak už vidíme, že se nám to vlastně točí do takové spirálky, takže tu si jenom upravíme. Tady ten koneček zastrčíme do spod, aby nebyl vidět. A potom už to celé pěkně dokola vlastně obtočíme a uděláme si z toho takový trichtýřek. Aby se nám nerozpadl, tak ho tam zase přistehujeme, zpevníme a do toho středu můžeme našít korálek nebo knoflíček nebo nějakou jinou korálkovou ozdobu, co prostě doma najdeme a bude se nám tam hodit a líbit. A pak vlastně to do toho středu přišijeme a máme vlastně hotovou celou tu brož. Zezadu, aby jsme to měli čím připíchnout, tak přišijeme buď brožový mustek, nebo já jsem tady použila obyčejnou zicherku. Takže takhle nám to bude držet. Tak moc děkujeme za tuhle inspiraci. Teď, když jsme si ozdobili věneček, tak bychom si mohli dát něco dobrého. A řeknu vám, že pizzu, jakou my jsme ochutnali a kterou budeme za chvilku sledovat, jak se připravuje, tak takovou jsem v životě nejedl. Vy si pizzu děláte, paní Morkusová, sama a z vlastních surovin. Dáte nám recept? Ano, samozřejmě velice ráda. Takže pizza s základem teda nejdůležitější je teda těsto, takže to se dělá z hladké mouky, přidá se droždí, přidá se, já dávám teda bylinky, dávám petrželku, dá se teplá voda, dá se olivový olej, všecko se zamíchá a zpracuje se těsto, které se potře olejem a dá se na půl hodinky kynout, čím déle, tím lépe. Tak my se vám budeme dívat do rukou, jak to těsto připravujete. Takže já jsem si těsto už předpřipravila. Malý pici my máme radši, takže já dělám vyloženě takový malý bochníčky. Zpracuji takhle prostě těsto. Jestli bychom tomu spíš neměli říkat vdolky. To ne. Ono se to těsto roztáhne. My máme radši, když jsou menší. Ono se dá na každou pizzu samozřejmě dát cokoliv, co má kdo rád. A teď nám povězte, co budete dávat na tu pizzu. Takže já na pizzu, když mám takhle nachystané těsto, dávám takovou omáčku, kterou si dělám doma sama. Dělám si ji na plotně, orestuji česnek na olivovém oleji, přidám bylinky z vlastní zahrádky, když nejsou tak kupovaný, dávám tam bazilku, dávám tam petrželku, oregano, tymián, osolím to, opepřím a zaleju rajčatovým pyré. Protlak nepoužíváme, protože to nám nechutná. Nebo dáváme rajčata, když máme vlastního zdroje. Takže když mám těsto nachystaný, potřu. Tak. Teď se tam dají suroviny, co kdo má rád, takže šunku, sýr, houby, opravdu co komu chutná. Ano. Já ještě dávám bylinky, dávám oregano ještě, zasypu sýrem, takže dám bylinky, zasypu sýrem. Tak a takto už je pizza nachystaná na pečení. Pizza se samozřejmě dá upéct v troubě, ale my ji pečeme v pizza peci. A umí ta pec na pizzu taky ještě něco jiného? Ano, umí všechno, co umí kdejaká domácí trouba. Tahle letní kuchyň vznikla taky, jak vím, nedávno. To jste vlastně, jak se tak dívám kolem dokola, nekupovali žádný nový nábytek, víte? Ne, je to všecko starý kousky, jsou to různě ulovaný nebo darovaný kousky. Je tady akorát pár nových věcí, jako rozvody elektřiny, sporák, který je schovaný pod poklopem.
ta pizza pec a samozřejmě trámy a zastřešení, ale jinak je všecko starý. I cihly jsou starý z bouračky. Já koukám, že to nemáte v kuchyni daleko pro bylinky. To by vám moje žena záviděla, ta vždycky musí běžet až do zahrádky. My jsme to měli také tak, ale udělali jsme si tady bylinkovou zahrádku. Máme to vedle grilu a máme tam bylinky, ty, co nejčastěji používáme. Takže bazalku, petrželku, celer, majoránku. A neměla by ta pizza být už hotová? Ano, určitě už je hotová. A nebylo by jednodušší dojít si do supermarketu, koupit si takovou tu mraženou, strčit to do mikrovlnky a za pár minut je to hotové a může se servírovat? Určitě ne, ta chuť je naprosto nepopsatelná. Však ochutnejte. Vyhlašujeme novou soutěž o cenu z výrobkové řady Argin Max, která nabízí účinnou pomoc při řešení problémů s erekcí a sexuální výkonností. Soutěžní otázka zní, jaké účinky má L-arginin na lidský organismus? Za A. Napomáhá prokrvovat cévy a zlepšuje erekci. Za B. Napomáhá snižovat hladinu LDL cholesterolu. Správnou odpověď posílejte ve formě SMS ve tvaru ARG, mezera A nebo B, na telefonní číslo 906 0210, a to do středy 23. listopadu do 12 hodin. 5 diváků, kteří správně odpovědí na soutěžní otázku, získá balíček produktů Argin Max v hodnotě 2000 korun. Soutěžní otázku také najdete na www.iprima.cz v sekci pořadu receptář a také na www.telereceptar.cz. A nyní rekapitulace rad nejen do zahrady. Pro optimální výživu orchidejí používáme kvalitní kapalná hnojiva, která jsou určena přímo pro výživu těchto rostlin. Tato hnojiva se vyznačují dobrým rozložením základních živin a stopových prvků. Udržují orchideje v dobré kondici a podporují bohaté kvetení po dlouhou dobu. Vhodným přípravkem pro celkovou vitalitu orchidejí je kondicionér pro orchideje. Je založen na vodní bázi. Zabezpečuje potřebné ovlhčení listů a zlepšuje příjem živin z hnojiva. Zveme vás na českobudějovické výstaviště, kde se od 23. do 25. listopadu koná již 17. ročník výstavy Vzdělání a řemeslo. Pro děti i rodiče je připravena největší přehlídka středního odborného a učňovského školství v České republice, řada zajímavostí, novinek a odborných soutěží. Chybět nebudou ani expozice zahraničních škol. Upozorňujeme vás na vánoční výstavu ručních prací a řemesel. Připraveny jsou dílničky, ukázky jednotlivých řemesel a ručních prací. Výstava se koná v Bzenci v neděli 27. listopadu. Vy jste říkala, že se tím starým zipem dají zdobit tašky nebo věnečky, ale co takhle pánové? Třeba když se jde na svatbu, tak se tady dává myrta. Místo toho bílého proužku látky, že by se dávaly staré zipy s kytičkou. Co říkáte, šlo by to? No, tak to zkusíme. Ano. No já si myslím, že to bude hezky vypadat. Tak, děkuju moc. Tak teď, když jsem ozdoben kytičkou ze starých zipů, tak se s vámi už můžu rozloučit. Doufám, že ve stejném čase a samozřejmě i na stejném místě se sejdeme znovu za týden. A že si k dobrému nedělnímu obědu přidáte i pár skvělých nápadů z receptáře. Naschledanou.